Vodáci sice jsou zvyklí na ledacos a vůči chladu jsou nesmírně odolní, přesto studené počasí notně ovlivnilo práci rozhodčích i výkony zástupců jednotlivých veslařských oddílů. Zkomplikovalo to hodně, ale vzhledem k tomu, že loňský rok to bylo ještě daleko horší, že jsme museli kvůli velké vodě a zákazu plavby, že jsme museli třikrát regatu odložit, tak i toto nepříznivé počasí nám udělalo v podstatě radost, že tu regatu můžeme uskutečnit. Hladina Moravy tentokrát nijak hrozivě nestoupala, přesto byly na místě nejvyšší obezřetnost a důraz na maximální dodržování všech pokynů a nařízení. Veslaři na té vodě mají s těma mokrýma rukama na tom vesle dost velké problémy, ale jinak jsme na to zvykli. Problém trošičku je na té vodě s těma rozhodčíma, že za každým závodem musí jet rozhodčí, kdy teda tam je problém s vysílačkama, se stopkama a i vůbec teda jako komunikace s těma závodníkama při té cestě. Nedělní finálové jízdy se již obešly bez deště a občas vysvítlo i sluníčko. Zhruba 400 protagonistů tak nakonec nemuseli litovat svoji cestu na Slovácko. Je před primátorkama a ty dospělí závodníci, že většinou se připravují už na ty primátorky, takže naše regata je zaměřená na tu mládež, takže tady máme ty žákovské, juniorské a dorostenecké kategorie, jsou tady seniori a kategorie masters. Jsme spokojeni, je 12 oddílů z celé republiky a ze Slovenska a celková účast závodníků je asi kolem 200 závodníků. Z domácích borců splnil očekávání Milan Viktora, jenž na dvojský fus otrokovickým Petrem Čablou suverénně urvali vítězství a výrazně si tak oba řekli o reprezentační nominací v kategorii do 23 let. Vynikající v domácích podmínkách byla i juniorka Tamara Konopová, kterou i letos provází skvělá forma. Na závěr regaty předal hodonínský starosta Jiří Mráka pohár pro nejúspěšnější klub bývalému starostovi Otrokovic Jiřímu Kubíčkovi.